Tohle není reklama na Volkswagen Passat. I když bychom byli rádi, tam, kam se chceme vydat, vám ani tohle auto nepomůže. Nechceme si tu hrát na Transformers. A nejezdíme Tramantem. A už vůbec ne Avion. Tyhle humanoidi jsou z Moravy a nejsou normální. Rozhodli se jet na babitách do míst, kde je zima. Pořád tam prší. A nejsou tam silnice. Navíc se tam pije dost hrozný mechový destilát. A pivo je dražší než kanistr benzínu. Tihle borci dobrovolně vydají svůj život divočině. Na tomto dvoutaktním sebevražedném zařízení chtějí projet Island. Budou muset brodit řeky, spát v dešti a bojovat o poslední zásoby konzerv. Pokud chcete vidět, jak to všechno přežijou, podpořte je. Tak co, myslíte, že to zvládnou? Babeta Beniaci nejsou žádní začátečníci. Už dojeli do Chorvatska, do Ukrajiny, dokonce byli i u Černého moře. Bohužel ale v případě toho Islandu, to není zrovna dvakrát jednoduché, zrovna dvakrát levné. A proto založili na startovači vlastně kampaň, aby byli schopni se tam vůbec dostat. Tady na tomto kanále, není to velký kanál, vydávám, nejsme tisícový kanál, jsme zatím jenom stovkový kanál, protože mám zatím jenom stovkový kanál. Ale to jsem chtěl sem zatahovat. Jednoduše je nás tady 340 lidí. Babeta Maniaci potřebují nějakou částku, kterou se dozvíte na startovačí. Odkaz máte v popisku videa. Rozhodně na to koukněte. A rozhodně, jestli jenom trochu budete moct, alespoň tou blbou 50 korunou je prosím podpořte. Je nás tady 340 a kdyby každý z nás dal 500, tak Babeta Maniaci mají po starostech a můžou začít balit a fleku odjet. Jenomže to se určitě nestane, protože chápu, že někteří si to prostě nemůže dovolit, i když ta 500 není zas tak moc, ale i tak chápu, že si to prostě někdo nemůže dovolit. A ti, kteří si to nemůžou dovolit, ty bych velmi rád poprosil o to, aby tohle video sdíleli a aby se dostalo k co nejvíce lidem a co nejvíc lidí se dozvědělo o tom, že Babeta Maniaci něco takového chystají a aby se to prostě dostalo do podvědomí a měli šanci na to, aby se tato expedice vydařila, aby byla uskutečnitelná. Tak jo, to bude asi všechno, co jsem vám v tomhle videu chtěl říct. Mějte se a u dalšího videa se zase uvidíme. Čau.